umocnilo po těch volbách, kdy jsme se dozvěděli výsledky, že vyhrál pan Peter Pellegrini, tak kandidát, který prohrál, pan Korčok, prohlásil: toto vám nezabudněm. Toto vám nezabudněm. Bylo to dvakrát. Nemůžeme se divit, že, jak říkám, ta situace na Slovensku opravdu byla napjatá, zůstala napjatá. A pojďme se podívat ještě na jedno video, které si myslím, že jako definitivně dokreslí to, o co na Slovensku teďka jde. Tam je prostě skupina lidí, Progresivné Slovensko, jejich fanoušci, kteří neuznávají, nerespektují demokratické volby, a my si teďka pojďme něco poslechnout. Sa tajne stretol Viktor Orbán s Jaroslavom Kačinským, vládcom Polska donedávna. A dal mu niekoľko rád, ako sa už navždy udržať pri moci. Prvé, čo mu poradil, bolo: musíš zničiť ústavný súd a súdnictvo nezávislé. Viktor Orbán to urobil za 10 rokov, Jaroslav Kaczyński to urobil za 8 rokov a Robert Fico to chce urobiť za 3 mesiace. Viktor Orbán bolo: musíš ovládnuť verejnoprávne média a urobiť si z nich svoju služku. Viktor Orbán to urobil za 5 rokov, Jaroslav Kaczyński za 3 a Robert Fico to chce urobiť za 2 týždne. Tretie, čo mu poradil: a musíš zničiť občiansku spoločnosť. To, co si dovolí říkat paní Vašáriová jako bývalá diplomatka, je napováženou, že kdy vůbec byla diplomatka. Myslím si, že jsme byli teďka svědky, já jsem vám vybrala takové asi ty nejvýznamnější momenty dvou významných herců, lidí, kteří si je pamatujeme ve filmech, které nikdy nezapomeneme, kteří mají obrovský vliv na společnost. Ano, jsou to herci. Herci umí vybudit strašnou nenávist. Já jsem si vybrala ještě pár obrázků, kde jsem vám chtěla ukázat to, že my v podstatě, ta naše situace u nás, v tom, jak to lidi vnímají a cítí, tak se díváme na to Slovensko asi tak, že se velice podobá naše politická situace tomu, co se odehrávalo na Slovensku, a to, co tam vidíme dnes, tak my je zatím všemi kroky následujeme. Pojďme se podívat na první obrázek. Michal Šimečka, kterého přijal na místo premiéra Roberta Fica, přijal Petr Fiala v Kramářově vile, říká: urobíme všetko, aby Fico nevládl. No a teď se pojďme podívat na další obrázek. V čem říkám, že my kopírujeme v podstatě tu situaci na Slovensku. Babiše už nikdy nepustíme k moci, vzkázal nám Marek Benda. A ještě dva obrázky si ukážeme. Jako poslední ilustraci, ano. Tak toto se prodávalo na Slovensko a kopie toho trička o Putinovi. A podobné tričko prodávalo i u nás, myslím, to sdružení, které je tak mohutně podporováno, dárek pro Putina.
Dneska jsem slyšela zajímavý komentář někde, kde moderátor říkal představiteli Spolu, myslím, že to bylo Sašu Vondrovi a že to byl Čestmír Strakatý, a říká, prosím vás, ale vy jste s tím začali. Pojďme se podívat na ten obrázek. Ano, tam začala ta eskalace, co se týče Ruska, k těm dalším se ještě dostaneme. Můžete mi vysvětlit, jako proč? Teď jsem, vidím, že tam jste neviděli toho Putina, ale byl to obrázek Andreje Babiše s Putinem a je spousta z nás, kteří nesouhlasí s tím a říkáme, že v podstatě hnutí ANO se chová jako šesté kolo pěti koalice, když podporuje tu válku na Ukrajině. Jinak vám doporučím dnešní premiéru reportáž o tom, co se tam děje, a je to dost otřesný. Je to o náboru ukrajinských vojáků do války. Ale paní Vašáriová na tom obrovském shromáždění za toho pískotu a křiku Fico do basy a podobně, to, co jsme viděli, tak mluvila o RTVS. A já jsem si vyslechla rozhovor s paní europoslankyní Beňovou, která je v politice už 25 let, tuším, že je 20 let, europoslankyní, která několik desítek hodin po tom atentátu, který se odehrál, dala rozhovor Mimi Šramové. Doporučuji vám, sledujte rozhovor Mimi Šramové, já se na ně velice ráda dívám, jsou zajímavé, dobře je vede. A pojďme si poslechnout, co říká k RTVS, má to souvislost s paní Vašáriovou, co říkala, co se tam teďka odehrává za zápas a jak to vidí paní Beňová. A málo tu zaznieva aj to, alebo teda aspoň v mainstreamových médiách vôbec, že keď sa dostala v Poľsku k moci vláda Donalda Tuska, tak oni verejnoprávne médiá vyriešili tak, že tam poslali armádu a že ich zo dňa na deň vypli. Táto vláda vznikla, myslím, v polovičke októbra, ak sa dobre pamätám. Dnes máme polovičku mája, to znamená, že táto vláda je tu už niekoľko mesiacov a nikoho ani nenapadlo, aby nejakým takýmto spôsobom riešil situáciu vo verejnoprávnych médiách. A na margo našich šéfredaktoriek a šéfredaktorov liberálnych médií ešte jedna poznámka. My sme tu mali vládu sami. My sme nepotrebovali žiadneho koaličného partnera a napriek tomu sme tu žiadne mediálne zákony ani nesprísňovali, ani sme tu nenechávali zatvárať novinárov, ani sme ich nejakým spôsobom neperzekuovali. Napriek tomu tu dnes opozícia, a najmä liberálna opozícia, šíri akúsi predstavu o tom, že tu niekto škodí médiám. Ale ja sa nebojím povedať pri mojich skúsenostiach 25-ročných z politiky, že nie, že my nerobíme nič médiám, alebo že by sme im škodili, absolútne nie. To my by sme potrebovali niekedy lepšiu ochranu pred médiám. Pretože to, čo dokážu vyprodukovať v tej svojej nenávisti a v tej zlosti po všetkých tých porážkach, ktoré tu spolu s liberálmi utržili, to je niekedy hrozné aj čítať. Slyšeli sme o tom, co sa deje ve slovenskej verejnoprávnej televízii, nebo co sa deje na co sa deje v polskej verejnoprávnej televízii v našem mainstreamu? Možná okrajově. Aby bylo jasno, o tom natočilo dost podrobnou reportáž. Paní Jourová, eurokomisařka směrem ke Slovensku, k RTVS situaci, tam vysílá velmi, velmi varovné signály. A co Polsko? Co Polsko? Tam se mlčí. Víte, těch věcí, kdy chodí slovenští politici, poslanci žalovat do Bruselu, to jsme slyšeli mnohokrát. Oni to taky dělají naši Piráti, takže jak říkám, jako přes kopírák, dělali to už tehdy Andrej Babišovi a probíhalo to na Slovensku. Ale těch momentů, kde vadí Robert Fico, konkrétně Bruselu a jejich zapálení pro válku na Ukrajinu, Ukrajina není členem NATO, není členem Evropské unie, není to naše válka. Tak těch momentů od Roberta Fica nebudu posílat zbraně. Jsme slyšeli hodně a to jim velice vadí. A já jsem si vybrala dva momenty, kdy se pojďme podívat, co vadí Evropské komisařce, Evropské komisi na Robertu Ficovi. Další takový moment, postřeh.